pořád, když si člověk poslechne největší symfoniky, nějaký Prokofjevy a Ravely, tak stejně mi z toho zůstává rozum stát. Hmm. Samozřejmě vážná hudba nedisponuje tím, čím disponuje jazz a naopak, ale vždycky mě fascinovala vážná hudba. No a tak nějak ve mně vždycky byla ta ambice napsat něco pro velký hmm. orchestr a nějak si to vyzkoušet. Je to přijde na strašně to... náročný, teď běží třeba na v televizoru dávají zase Leonarda Bernsteina, takový no jasně. ten cyklus, který ano. už to není ani vidět, jak je to ano. starý, jo? Ano. Ano. a je neskutečný, co on tam jako o tom říká, no, že on ano. člověk si uvědomí, jak je to náročný, to dá dohromady vůbec to napsat, jenom technicky, jo? No. to je úplný peklo. No tak rozdíl mezi třeba i tím, co já jsem napsal a takovou tu opravdovou vážnou hudbou je, že většina takový ty nejvyššího levelu vážní hudby přece uvažují jinak, že oni pracují s tématem, je to takzvaná evoluční hudba, kdy, kdy, kdy je to prostě víc vymakaný, co se týče takový tý tématické práce. Já jsem přece jenom, ty, ty moje skladby jsou víc jako aranžovaný jazzové skladby pro symfonický orchestr, který už jsou sami o sobě ne úplně jazzový, takže to hezky fungovalo, že to právě uh -huh, nebyl ten paskvil, uh -huh, se myslím. Uh -huh. Ale na druhou stranu přiznám se, že určitě ta moje skladba nedosahuje nějaký tematický práce na úrovni Beethovena, nebo Prokofieva, uh -huh. nebo Radova. to určitě jsem, ne. fascinuje třeba, jak to psát, jo? To zná ty, to rovnou, ty to rovnou vidíš jako v té transpozici, nebo... Já bych to musel napsat asi celý v C C-duru dejme tomu. Ja, ja.